Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny milovnice Monary a obecně krásných, hřejivých, no prostě bombastických kousků. Aktuálně všechny najdete na www.monary.cz a nebo na www.lagabriela.cz. A představte si, že tato kolekce je poslední v letošním roce 2023. Ani nevím, jak to uteklo a najednou máme už opravdu totálně poslední kolekci značky Monary ze zimního období. No a v roce 2024 už budeme pomyslně otvírat jaro, my určitě, protože opravdu už budou chodit, prosím vás, neděste se, nebudou tam letní šaty, ale už budou chodit ty jarní věci a uvidíte sami, že se ponesou už v jiné barevnosti a trošku v lehčích gramážích. Takže kdo by ještě toužil po nějakých huňatých kouscích, nějakých takových zachumláncích, tak já doporučuji využít této nádherné béžovo-krémové kolekce. O čem se dnes budeme bavit? O siluetách, protože je pravdou, že móda se proměňuje a jde nám do nových siluet. My už jsme trošičku tak nastínili ty elegantní kapsáče, takže dnes si o nich povíme trošičku víc, proč jsou v módě, co tam dělají a jak je kombinovat. Dále si ukážeme efektní kostku, takže druhý bod bude kostkovaný komplet, který samozřejmě můžete rozhazovat a nosit ho zvlášť, ale nás prostě kostky baví, jsou to svěží, nové vzory, které se snadno kombinují, zvlášť s touto kolekcí. No a jako další, třetí bod, o kterém budeme hovořit, je total look. Total look od hlavy až k patě, jak ho vytvořit, a s touto kolekcí to jde opravdu bezvadně a snadno, takže si ukážeme inspiraci a ukážeme si, co to vlastně ten total look je, o kterém vlastně dá se říct, hovoří každý modní časopis, každý stylista a vlastně, když se podíváte na modní fashion show, tak total look tam najdete vždy. Nová silueta, povíme si něco o nových siluetách a nová silueta opravdu existuje. Je to teda aktuálně vysoký pás, široké nohavice a někdy na nějaké straně kapsa. A teď si řeknete, jej, damane kapsáče, to nosí moje dcera, moje vnučka, nebo to jsem nosila, když jsem měla 15. I já jsem se už dostala do stavu, kdy jsem to nosila, když mi bylo 15 a jenom se směju, jak se móda neustále obtáčí a obrací. Ale zároveň vzdávám hold všem umělcům, návrhářům, kteří tvoří novinky a inovace, protože tentokrát opravdu udělali návrháři u Monary především, ale u jiných značek něco extra, a to je to, že ty kapsáče jsou, prosím, elegantní. To znamená, ten materiál není sportovní, je to opravdu materiál, který vychází z elegantní nohavice, z elegantních kalhot a mají teda tu kapsičku na té straně. Tady třeba zrovna u Monary jsme je měli v černé, v takové šedobéž, a tady máme ten odstín ještě tady kamenné, šedé, takže taková ta dostoun trošičku. Všechny jsou výborně kombinovatelné, viděla jsem je na tvarovaných postavách a musím říct, že jsou teda bravurně zvládnuté, a ty z vás, které mají konicky udělanou postavu, to znamená opravdu vosí pás, tak většinou opravdu v nich vypadají báječně, protože ty kalhoty jsou hodně do pasu, pas máte tam, kde když se skloníte na stranu, tak se vám ohne ten bok, až tam je váš pás, milé ženy, málo kdo to ví. No a když jsme si povídali o těch nových siluetách, tak ty nové kalhoty, které teď aktuálně přišly, protože oni jsou přes zadeček a přes vlastně tady tu horní partii docela úzké a až teda potom se začínají rozšiřovat, mají většinou teda ten puk na to proštíhlení, tu kapsu, tak když je chcete nosit a chcete je nosit stylově, tak je potřeba vědět, co nahoru. A nahoru, pokud chcete zůstat v nějaké konvenční siluetě, tak já vřele doporučuji tyto svetry, které mají stojáček, takže vám uzavřou tuto partii a prodlouží trošičku partii trupu. A zároveň pak vlastně, když si to takhle zakásnete, tak ta výška těch nohou je opravdu až do nebes, protože ty kalhoty sahají až na zem. Super vypadá, když si necháte opravdu ty vyšší manžetky a tady trošku volnosti, aby se vyrovnal právě nebo skopíroval ten tvar z toho spodního dílu, kde opravdu přes zadeček to opět máte úzké a dole široké, tak tady to máte úzké a tady je to široké. A ten stojáček je tam fajn právě proto, že ta výška tady zůstane. Když bych měla ten
výstřih, jako hluboký tady k tomuto typu, nebude to vypadat úplně dobře, pak by tam měla být nějaká košile nebo něco, co to třeba trošičku vyladí. Samozřejmě můžete i tyto pravidla bořit, můžete si s nimi hrát, je to všechno o vás a na vás. Každopádně my si teď pustíme video, kde si ukážeme vhodné vrchní díly k těmto kalhotám, abyste věděli, co můžete, co se vám líbí a vybrali si z toho vlastně tu svoji cestu. Každopádně já vám vřele doporučuji kombinovat tyto kalhoty s těmi aktuálními, s tou aktuální obuví, která je právě vhodná i do toho sněhu. To znamená ty boots, ty traktorové podrážky, vypadá to velmi hezky a zároveň je to praktické i do tohoto sněžení a do tohoto počasí, které nás teď aktuálně všude obklopuje. Vrátíme k total looku. Total look od hlavy až k patě v jedné barvě. V jednom odstínu nemusí to být úplně totožné. Tím chci říci, že vlastně teď já aktuálně mám takzvané přídružné nebo podobné odstíny, ale pořád jsem v té krémovo-taup barevnosti, takže to je přesně ono. Nemusíte mít úplně ten tón, že budete chodit po obchodech a jako ladit každou desetinu milimetru odstínu doleva nebo doprava, do studena nebo do tepla, takhle to úplně není, ale celek by měl působit harmonicky. Jinými slovy, když budu chtít si koupit například tady tuto vestičku a vytvořit total look, tak to bude v pořádku, protože ty kalhoty, když trošičku zvednu nožku, tak sami uvidíte, že mají podtón mírně i do této vesty, takže je úplně jedno, jestli si to vytvořím takto, anebo takto. Vidíme, že harmonie působí a je to prostě krása, no a proč total look znát a k čemu ho vlastně využívat? Milé ženy, je to velké tajemství všech stylistů a všech právě fashion show, kdy když obléknete něco od hlavy až k patě v jedné barevnosti, dostanete se do vyšší výšky, opticky působíte vyšší. Dále je to sofistikovanost, to znamená, působíte absolutně luxusně, jako by to zvedlo ta barevnost jednolitá, zvedla ten model o několik levelů výš, takže to jsou takové dvě hlavní formy, které se přelínají a samozřejmě, přestože já jsem ve světlých odstínech, tak jestliže jsem v jedné barevnosti, jak to vidíte teď aktuálně, tak budu působit hubenějším dojmem. Takže to jsou takové tři věci, proč používat total look a proč to vlastně vyzkoušet, proč se nebát. Samozřejmě, prosím, jedno pozor vám tady dám. Vy přijdete do té kabinky, přijdete zkoušet a začnete kalhotama, u toho máte nějaké svoje horní oblečení. Nechte tu obsluhu nebo ty ženy, které vám radí v těch vašich buticích, v těch vašich obchodech, nechte je dodělat tu práci až úplně do detailu. Protože často se mi stává, že mě žena zastupuje s tím, že ona světlé kalhoty nenosí a že to jako vyzkouší, ale teda jako spíš ne. Nechte nás tvořit, pak se podívejte na ten celek a teprve řekněte, zda ano nebo ne. Protože když to vidíte jenom napůl, tak napůl to nikdy není celé. To znamená, když byste mě teď viděli v těchto kalhotách a u toho bych měla černý rolák, jako bude to fajn, černý rolák je fajn. Ale toto je to pravé, pokud se bavíme o tom vyšší, štíhlejší a sofistikovaná.
jiné a zajímavé kostky. Za chvilku si pustíme video, kde si ukážeme možné kombinace. Každopádně já se přiblížím, abyste viděli tu barevnost té kostky, která je podle mě skvělá nadčasová záležitost a skvěle poslouží také ženám, které nejsou tak zvyklé třeba na vzory a nemají je v oblibě. Tato kostka je odlehčená, základ má právě v takové té béžovo-šedé, no a na ní je potom klasická béžová s černou, takže skvěle kombinovatelná záležitost, nádherně vymodelované ramena přes vidspávky. Vidíme dobře udělaný rukáv, kde vlastně na začátku tady u party je podpaží, je to trošičku vyštíhlenější rukáv a pak jde do toho široka. To znamená opět velmi vhodný střih k těm širokým kalhotám nebo ke kalhotám, které mám na sobě s tou kapsou, se kterýma jsme vlastně začínali úplně povídání o těch siluetách. Takže toto je výborná volba. Do toho může být klasický roláček, aby jsme ještě povznesli a umocnili tu celkovou siluetu a dostalo to prostě ještě ten správný švih. A za mě kostka výborně vypadá právě i s úplety, můžete kombinovat s copánkovým vzorem. No a my už se pojďme teď podívat na to video, které jsem vám slíbila, kde uvidíte nejenom vrchní díl, tady tu skvěle tvarovanou bundičku, ale také kalhoty od značky Monari. Překrásná, nádherná a my už si za moment pustíme průřez svetry a úplety, protože ty jsou v této kolekci stěžejní, ať už jako dárky pro vaše blízké, anebo přímo pro vás, pro radost. A kde je najít? Na www.lagabriela.cz. A kde byste chtěli vidět můj tajný tip, tak já zbožňuji svetry, které mají nápad, které jsou jiné, jsou na bavlně a já myslím, že ten nápis mluví za vše, to znamená Dolce Vita. To je jasné krédo, které já tak mám jako v srdci a myslím si, že až se děje, co se děje, tak sladký život je prostě někdy hořko-sladký a někdy je víc hořký než sladký. Každopádně vždycky stojí za to stanout a jít dál a říct si, co je za tím rohem ještě dál, když teď zamakám, když teď to zvládnu, když teď to překonám, to, co mě třeba trápí. Nemyslete si, že lidé, jako jsem já, nebo lidé, kteří jsou i úspěšní jako světoznámé hvězdy, že neprožívají své vnitřní boje, své vnitřní strachy, své vnitřní konflikty. To rozhodně tak není. A já bych právě Dolce Vitou chtěla vzdát hold všem, kteří se nebojí po pádu zvednout a prostě jít dál, protože to nás všechny pohání. A proč to říkám zrovna teď? Protože někdy se možná zasekáme v té módě a možná někdy taky stojíte na tom, že už nechcete přijímat nic nového, nechcete nic nového zkoušet a to je velká škoda. Rozpohybujte se, začněte zkoušet, začněte si hrát, protože móda je hra. A s tím se s vámi také rozloučím za momentík, až se s vámi rozloučím, vám ještě pustím tu plejádu nádherných svetrů, protože to opravdu stojí za to. Líbili jsme se vám, máte nás rádi, líbí se vám, jak to děláme a jak vás inspirujeme, jakým směrem, tak dejte like. A já vám popřeji opět krásný nadcházející víkend. Jestli nás chcete sledovat i nadále a ještě neodebíráte náš kanál, tak tady bude takové kolečko, tam budou ta paní, co bude držet ty šatičky, tak tam, když kliknete, tak jste vlastně v naší rodině, v naší La Gabriela rodině. A příští čtvrtek na YouTube opět v 18.00 se uvidíme. No a teď už pojďme na ty slíbené svetry a vy se mějte co nejkrásněji. Naschledanou.